Zdravím lidi. Tady Ariel. A dneska... No, či je horším se omlouvám za kvalitu tohohle videa, ale to nechce. No dobrý, tak jdeme, tyjo, já jsem to tak dlouho nehrála Roblox. Tak jo, dobře, jdeme teda. Tak jdeme na to, tady začneme, nevím, jak dlouho to bude trvat, než to postavíme. Ale pokusím se to postavit celý v jednom videu, protože... To je počkej, co mám dělat. No, protože nevím, jak to tady nalezu, takže... To je možná na to dopadne, jestli se to tady nedá uložit, takže to tady nějaký pouč, to tady budu muset postavit asi všechno. No, no, takže... Tady budu. Tak. A teď se děje co? Jo, teď nám tady jezdí asi těsta na pizzu, nebo... Idikl, I don't know. Nevím, co mám dělat, hele. Čekat moment. Kde mám prachy? Jak se to tady... Klik pizza s... Jo, čekaj, já musím klikat na pizzy, aha. Jasně, takže... Já tu tady musím klikat na pici, abych z toho dostala prachy. Jdeme to tady naklikat. Čekáme se, až budu mít tak tisíce, spademe zase něco koupit. Nevím, jako co to je za hudbu, tak snad... to nebude copyright, i když já to vlastně nemusím řešit. Bo já nemám peněžní videa, tak je... Nemusím řešit žádný copyright. Dobrá. Koupíme třeba tady to. Hezké. Tak jo. Už děláme jakž tak špicu. Protože už to je jakoby těsto, na které dáváme omáčku. A už nám to dává díky té omáčce i víc peněz.
OK. Tak jo, to bude. Tak jo, teď tam koupíme tamto. Co to je? Jo, cheese, že nám to tam bude dávat sejra. Tak, to jsme měli. Takže teď už to bude normálně ketchup a sýr, takže teď už to bude sýrová pizza. Dobré. Když se to dá nazvat pizzou. Uvidíme. Mě by zajímalo, jako si to tam musím nechat hned, nebo si, když to tam budu. No, ale nechám to chvilku být. Můžu se podívat, co můžu koupit tady. Citrus lights. Co, tak koupíme tady to. Kdybyště tam co nemáme, aha. Chyba v Matrixu, tak koupíme tady to. Co nám to dalo? Aha, dobře. Ty koupíme tohle. Dobrá. Ty si našetříme 2000. Ty kukos, to jede. Koupíme tam to cévenku. 125. Šup. Tak jo, za chvíli to bude. Ano, totiž poslední video. Z Robloxu jsem si všimla, že vyšlo před měsícem. Tak jsem si řekla, že máme 2000, tak jsem si řekla, že by bylo nejlepší natočit další. No a jakože zatím můžu hrát jenom na mobilu, tak to bude sice točený na mobilu, ale dobře, že je to na tu kvalitu. Dobrá, tak koupíme tady. Koupíme tohle, nevím, co mi to dalo, nějaký další asi, nějaký další stěny, outside lights, outdoor area, OK. Dobrá, ještě bychom mohli koupit tohle. Kamo? Jo, aha, zase víc, OK. Dobrá, máme tisícovku, tak se jdeme juknout, co tu můžeme koupit dál. Aha. Tohle je za 2000. OK. Takže si nevím nahrávání, ty. Tak koupíme tady, co za tohle. Oh. Aha, odemkli jsme si další něco. Jo, kámo, OK. Tak. Tady to asi bude za Robuxy, to zelený. To nechceme. Aha. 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 OK. Buj, more. Oh, aha. Aha, počka, to je za diamanty, to nechcem, to nechcem. To nechcem. Tak a já jdu teďka hledat svůj tycoon, bo absolutně netuším, kde je. Ale pravděpodobně bude tamhle. Jo, to bude můj. Tady vidíte už jak třeba ty vole, to je celá. To bude mít hodně, hodně velkou. To. Is this mine?
Jo, takže toto je moje dobrá, jdeme dál. Dobře, máme. To je to už za 2000, aha. Tak jo, si tady našetříme teda. Ty tajkuny jsou i o tom, že musíte hodně šetřit a je to hodně, hodně zdlouhavý. Dobrá. A nějak nám to přestal hrát písničky. No, nevadí. Tady získám ty diamanty. Aha. Ty diamanty jsou zjevně za rok. Říkáme se, že budeme mít tak 3000 a jdeme se juknout, co si tady můžeme koupit. Tak, 3000 máme. Ježiš, proč skáču, what the hell? OK. Tady je něco za 4000, to nemůžeme, protože tam je ještě moje. Is this? Moment, to asi nebude moje, co? Nebo je to moje? Ne, to asi tady z toho týpka, dobře. Jinak pokusím se do příštího videa vymyslet nějaký dobrý skin svůj. I když tím, že nemám Robuxy, toho moc nevymyslím, ale... no comment. Dobrá, co tu koupíme? Víte co, koupíme tady Outdoor Area a koupíme, čekajte, kolik to stojí, to blbě vidíme, jak je to rozpixelovaný, dobře, takže to nekoupíme, to je za 3000, 3500. Ještě bych mohla zkusit tohle, jo, to ještě koupíme, jakože světla, ještě něco, co bychom mohli koupit. 5000, 3,5, dobře, tak to ne. Ještě bychom, ne, ani tohle nemůžeme. Okie dokie. Zase si tady naklikáme ty pici. No, každopádně, kdybyste se dívali, proč tak, what the hell, co ta postavička dělá? Kdybyste se dívali, Tak bylo to video z Robloxu bylo před měsícem, tak se to omlouvám, ale nebyl čas prostě. No spíš byl, on byl čas, ale já jsem neměla jak natáčet. Ale co neřešte. Prostě jsem nevěděla, co natáčet. Dobře, ježiši malé, co jsem to udělala.
Jo, aha, já jsem si koupila jakože týpka, co mi to sbírá. Blik, mě to došlo. Tak dobře, tak se nemusíme starat o to. Jestli mám to tady to, takže protože ten nám to tady kuchař bude sbírat sám, tak super, teď se nám to tady bude jenom na to. Nazbírávat, ale jak získám ty diamanty, co? Jsem fakt jenom přes ty robuxy, co? dobrá. Takže. Jelikož a protože jsme si tady koupili týpka, co nám to tady bude sbírat. Nám se to sbírat jak kreten. tak si tady počkáme, až tady budu mít třeba 4000. A víte, co koupíme si tamhle za těch 900, tady tu věcičku. Jasně, další věcička. Si tady počkám, až budu mít 4000 a koupím si tady turbofunel, nebo tunel, nemá to být tunel. Dobré, tak je to turbofunel, ale podle mě to má být tunel, ale dobrá. Tak ještě 1000. Tak jo. Tady máš žmolky. A... Jsem natáčením. Já jsem tady zametala. Akorát mi to nejde tak dobře. Tak to udělej ještě jednou a pořádně, prosím. Dobrý, tak... To prostě máš tam svůj. Blá, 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 blá. Furt mi lidi musí líst, když natáčím do pokoje. Já to nesnáším. Píči, oni mi furt, sorry, ale... Prostě oni mi nenechají na pokoji. Vidíš, že natáčím a furt musí sem líst. Zavřeno! Tak otevřu! Proč já musím mít tak nekompetentní rodinu, která nechá... Dobrý, pokračujem tady v tom. Ale koupíme tady okýnka. Tak, už se nám tady upgrade do restaurace, už tu máme okna. Wow, pokrok, že? Tak. Kolik tam to stojí? 5000. 3,5. Já si počkám, až budu mít 3,5. A pak tady koupím tady ty sedátka. Jestli umím dobře číst, tak by to mělo být jakoby venkovní sedátka. Tak ještě tak, máme 3,5, šup. Koupíme sedátka. Včas bych si přála, aby moje rodina chápala, že když mám zavřený dveře, tak to je asi proto, že natáčím a nechce, aby mi sem lezli.
Že ne, to můj bratr nikdy nepochopí. Dobrý, tak počkáme ještě. Ježišmarja, mě už se mrzou. Cože? Uno momento, tady jsou nějaký zákazníky. Haló? Co mám dělat? Haló, počkej. Momento. Já jsem to teď asi moc nepochopila. Počkat moment. Lidi, jsem debil nebo já? Jsem blbá já nebo ta hra? Protože jako já teď vůbec nevím, co mám dělat. Kamo? Koupíme tohle. Co jsem koupila? I don't know. Lidi, já fakt nevím, co mám dělat. Klikat na ně nemůžu. Já takhle jsem koupila menu. Dobrá. Hej, ale co teď jako? Moment, co to je? Cheese pizza. Take. Šup. A tohle nebo halo? Jo, aha. Jo, jasně, já už chápu, na co to, čím tady vydělávám ty... Blake, mě už to došlo. No, dobrý, zase jsem... Kámo, já už na to přišla. Pizza. Ježišmarja, já jsem tady nějaký Spider-Man, nebo co? Ale nechcete už odejít. No, sláva, další. Vidí, to dávám. Thanks. Co vem, vole? Chceš to nebo co bude? OK. Dobrá. Tak to tady zase trochu upgradenem. Kuník, já si nechci sednout.
Jasně, jasně, jasně. Za 500. Za 5000, aha, já jsem slepá. Kdy ti to dávám? Dobrá. Kámo, proč jsem tady jak Spider-Man nějaký furt? Tak, další. Tak. Tak dělej. Kamo, tak si tu pizzu vem. No, sláva. To je hrozně složitý. Tady koupíme za chvíli. Čekám, až budu mít 2000. Tady to ještě nehraje hudba. Okay. Tady můžu koupit nějakou věc. Já bych brala nějakou hudbu. Jinak do příštího videa se pokusím si nějak změnit avatara. Aby vypadal zajímavěji. Ale jo, jak vidíte, tak už se nám naše pizzerie rozjíždí. Sice tu zatím prodáváme jenom jeden druh pizzy, ale víte co, já se jdu podívat, kolik by tady mám 85 džemů, ještě kdybych to dokázal projít. A jdu se podívat, že bych si teleport učil. Více ingrediencí, než jenom Nic.
Jo, dobře, už jsem to našla. OK. Tak si koupíme pepperoni pizzu, ham pizzu. Dobře. Tak je máme pizzu. Tak. Máme koupený další ingredient, tak to jdeme opět do svého pizza house. Prostě do naší, jo, tady nějaký čahoun, do naší, prostě víte co, myslím. Já pokud vám přijde, že během extra nějakým slow motionem, tak sorry. Ale ty skoro liter tady máme. Tak je tady dáme za 5000 tohle. Tak, hezký. A zase jsme něco unklokli. Super. Koupili jsme něco dalšího. Tady máme nějaký něco. OK. Mi řekni, jak tu pizzu jako, počkej. Dobrý. Pizza. L. Matika. Já nevím prostě, co jsem to vymyslela, no to je jedno. Dobře. Really. Ještě to tady musím zvedat. Ty piče, se lekla. Can have cheese pizza delivered to house 3, please? Okay. Cheese pizzu. Tak. Kam on nevím, co jsem teď koupila. Can cheese litter tree, mouse tree, please. OK, jdeme najít house 3. Jdeme jít do...
vrátíme se a získali jsme nějaký achievement. Super. Jestli v tomhle videu s ním nějak unaveně nebo nezajímavě, tak se omlouvám, ale já prostě po to videu jsem zapla Roblox ještě je všemu na mobilu, tak je asi tak. Už zas. Can you have pizza L, jasně. To house chest, please, ok. Tak je někdo chce moju pizzu. Hodili jsme sem střechu. Já to udělám. Šest. Hele, chtěla bych to nějaké. Ne, já nechci sedět. Akorát nevím, kde je house 6. Tamhle house 3. Takže house 6 by mohl být tamhle. Tady máme nějaké náměstíčko. Kde se kupuje ingredients for my pizza. A tady by mohly být další housy. Dobře. Škoda, že to tady není žádný jakože... Že se tady prostě musíte dovážet pěšky, jo. Tak. Tak, no, tady máš. Dala mi teda peníze a já jdu teda pokračovat dál v mé pizzerii. Teda, jestli se tam někdy doběhnu. Tak jo. Lidi, připravte se na to, že tohle video bude extra dlouhý. A doufám, že se mi nevybije mobil. Koupíme tady to za těch 6 000. Nevím, co jsem koupila, ale to je jedno. Volal už zase někdo volá, že chce pizzu. Máš smůlu teďkon. Dobrá. Počkej, tam máme garáž. Garage. What's in garage? Dobře, koupíme tady za chvíli dveře od garáže. Oh.
Já si tady můžem koupit i ten rozvoz. OK. Mě by fakt zajímalo, jestli to jde nějak uložit. Ale pokud ne, tak to ukončím třeba za chvíli a uděláme to jenom takhle. Počkáme, až tady bude to bathroom. Můžete mi říct, proč mi sem nechodí zákazníci? Ten týpek se sem nedovolal, super. Já jako nevím, jak vy a nevím, jak tohle to dlouhý bude, tak je... A moje baterka to nějakou dobu vydrží. Taky technicky za to bych tady mohla udělat co nejvíc a... Čekám, až tady bude ještě 500 stupů. Na šup. Co, jak nevím, k čemu mi tohle bylo, jo, asi úplně k ničemu, ale okej. Nebudeme to řešit. Ježiš, ono to má i druhý patro. Pizza bike. Čtyři a půl. Tak dáme ještě tady třeba tohleto. Jedna za těch 8000. Protože já to fakt nebudu dělat celý. Nebo možná jo, já nevím, asi jo. Víte co, uděláme to celý, aby si neřekl. No. Hele! Je to tady vždycky. Takže mou skolu, to čeká, já jsem zadělal tři. Podívat, jestli náhodou už nemám na ten bike. Mám, super. O, pozor. Jak se to věc, vole, jak se to věc ovládá. Haló. Takhle asi ne, co? Tak já nevím, jak se to ovládá. Aha. Ne, prostě nevím. Počkejte. Ale už. Je.
Bacha, už jsme se někam dostali, už jsme vyjeli. Ty pišťalo, dobře. Možná... House 3 chtěla, OK. Bože můj, kdo to vymyslel. Tam už není če... Če... dobré. Mám takovej dojem. Jako se teď. Tak já mám takový den, že dáme doručíme to. Nemá zač. Lidi, jdeme tam a možná koupit ještě poslední věc. Já to fakt nebudu stavět celý, protože to bych tady byla 100 let. Dobrá. Lidi, tohle je konec dnešního videa, já musím mít něco dělat, protože, no to je jedno, než je to, takže jsme postavili tohleto pizza factory a takže se mějte a u dalšího videa zase někdy. Čus.